to zní skoro jak vyvolávání duchů. No, jak spojím dnes. Ahoj přátelé, vítáme vás u druhého dílu Železných hub metalového podcastu, prvního metalového podcastu, který za něco stojí. Já se jmenuji Martin Horčic, je tady se mnou taky Iva Hačmusa, je tady se mnou Tomáš Fiala a Michal Skřivan. Michal nebo Michal? Michal Skřivan. Tak jo, jdeme se ohlídnout v dnešním, předem bych ještě poděkoval všem, kteří zareagovali na první díl, který můžete sledovat na YouTube nebo poslouchat na podcastových aplikacích všech známých. A začneme teda takovým malým ohlédnutím, co bylo na Brutalu, protože je to, myslím, že teďka máme 13. dnešního večera je 13.9. a před měsícem byl Brutal Assault. Tak dám tady slovo Michalovi, který tam nebyl a může se všetečnými dotazy nás ptát, kteří jsme tam byli nebo nějakým způsobem působili, hlavně Tomáše, my budeme tak asi přičmendávat trošku. Dobře, tak mě zásadně zajímá největší objev, který jste na Brutalu objevili letos. A nemusí to být jako kapela, může to být přednáška, může to být nějaká jiná produkce. No, jak jsi zmínil takhle tu přednášku, tak mně se strašně líbila beseda nebo ten klinik s Georgem Koliasem, který tam vlastně vystupoval s kapelou Nile. A bylo to jeho hlavní vlastně myšlenka, co se týče samozřejmě techniky, protože on by dokázal bubenickou techniku vysvětlovat hodiny, možná dny, ale vlastně bylo to takový to, že jsem si i já jako hráč na bicí nástroje jsem si tak jak si zlegalizoval ten můj dětský nápad toho, že budu co nejvíc hrát cizí věci a budu ty lidi vlastně kopírovat. A on říká, tohle je ta největší, to je vůbec ta nejlepší postup bubenický a vlastně ty to, i když jdeš jako do poslední noty, tak stejně tam dáváš kousek toho sebe. A jenom tou technikou nebo nějakým svým přístupem dokážeš s tím nástrojem jít dál. A mimo takový ty věci, jak vysvětloval na notách, co, kde, jak a od člověka, který zábavným, nementorským způsobem, takovým fakt až jako přátelským ti demonstruje, jak ten nástroj se chová, jak se tvoje hra s tím vlastně hýbe, jak je důležitá souvislost to, tak to už se asi motám v takovém tom vertigu, ale třeba tato záležitost pro mě byla úplně skvělá a když se bude opakovat příště, tak doporučuju se jít na takovouhle panelku nebo na takovýhle na klinik taky podívat. To bylo takový nerdí okýnko. Jo. Hodně jsme zavředli teda. Já teda nebudu zabředávat, já bych chtěla hrozně vyzdvihnout, nebo pro mě highlightem celého Brutalu byla ta letošní atmosféra, která tam byla, která je teda skvělá vždycky, ale nevím, čím to bylo, letos mi připadala ještě extra výjimečná. Měla jsem pocit, že ty lidi tam mají všichni dobrou náladu, všichni se tam prostě na sebe usmívali, všichni byli úplně nadšený a hrozně se to otisklo do všech těch dnů a vlastně i takový to, třeba i to počasí, jo, bylo strašný štěstí, vlastně nejdřív to vypadalo na smůlu, to můžeš Tomáši asi potvrdit, že myslím, že 4 dny předtím nepřetržitě v podstatě pršelo, že to bylo opravdu jako sprcha, jo, a že vlastně ani nevím, čí to byl nápad s tou slámou, který mi přišel úplně super, že vlastně se podařilo odvrátit tu katastrofu, aby tam lidi fakt jako se neutopili v bahně, ale za mě ten hlavní highlight byl opravdu celý ta atmosféra. Jako. Český Wacken se tedy
Nekonal. Český Wacken se Nekonal. A já tady to musím potvrdit a vlastně chci říct 3 věci. První věc je, že ta atmosféra byla fakt jedinečná. Nevím, jak se to sešlo, nebo pravděpodobně je to proto, že ty lidi si to přijeli užít a to je skvělý. A to, co jsem tam cítil a potkával jsem ty lidi, to bylo něco jedinečného a to je vlastně ten důvod, proč ten festival děláme a je to hrozně jako skvělý něco takového cítit. Bylo tam mraky malých zajímavých kapel, Morg, Heaving Earth, Horsk, mohl bych jmenovat další a další, ale vlastně měl jsem radost, že ta produkce a ta dramaturgie plynula a vlastně všude byl dobrý zvuk a ty lidi měli hroznou rozmanitost a ty umělci, kteří tam hráli, tak nesklamali a naopak některý přinesli i něco nového jako Church of the Cosmic Skulls, což je jako vlastně jiná dimenze a trošku to jako nějakým způsobem rozšiřuje to vnímání. Ty jsem chtěl jenom ty jsem chtěl taky zmínit, protože samozřejmě je to extrémně metalový festival a tady ta kapela, která skoro má až jako melodiku jako Jima Steinmana, který je mimochodem byl skladatelem třeba Meatloafa a vlastně se spojí s takovými stoner rockovými postupy psychedelickými a je to i taková ušní očista třeba, jako o to, že když už ty uši jsou jako z těch je to velký osvěžení, jako protože je to něco kontra a takováhle věc jako funguje a je to skvělý a já jsem hrozně rád, že se nám je podařilo zabukovat a ve finále to zafungovalo bezvadně, příště by to určitě chtělo možná větší stage, bylo to limitovaný oktagonem, ale to je to, jak to bylo. No, ale bylo to skvělý. A třetí věc jsem chtěl se vrátit taky k těm klinikám, což je věc, kterou jsme zkoušeli a vlastně byla tam i přednáška třeba Maryland Death Festu, ale ty kliniky jsme si speciálně chtěli vyzkoušet a byly 2, byla tam ještě interview s Taňou z Infected Rain a bylo to super. Je skvělý, že vlastně díky tomu ta call stage funguje přes den, má trošku jiný účel, za prvý jsou tam kliniky, případně nějaký rozhovory nebo přednášky a večer to propadá svýmu životu a mám hroznou radost, že tahle věc zafungovala. My jsme trošku zkoušeli, jestli ty kliniky a tyhle placené věci budou fungovat. My v podstatě na tom nemáme téměř nic, protože to jsou peníze, které jdou veskrze těm umělcům, ale jde hlavně o to, jestli ty lidi o to mají zájem a ty lidi o to mají zájem a je skvělý, že vlastně k nám jezdí fanoušci a muzikanti, kteří jsou rádi, že mají možnost ještě jít jako trošku hloubš v tom svém nějakém jako prožitku nebo vysvětlení toho, jak se to dá dělat. Jinak ještě během dne ta call stage měla takový odpočinkový ráz, že právě, že během té Kuliasovy kliniky se občas rozvíhalo takový milý, takový pochrupkávání se dá. A já k tomu dám trošku nějaký jako ještě ekologický pohled a to je to, že všechny ty sedačky, co tam jsou, tak jsou ze sběrných dvorů, kde je ty lidi odevzdávají a my jsme vlastně se s nima domluvili, že si tam přijedeme autem, odvezeme si to na festival a během toho festivalu slouží skvěle svýmu účelu. Evidentně jsou pohodlní. A občas se člověk potřebuje i vyspat a odpočinout si a pokud tu možnost má, tak my jsme hrozně rádi, že ji má. Přesně. Jinak, co se týče nějakého produkčního tam běhu, setkali jste se s nějakým jako průšvihem, jako třeba, že by někdo nepřijel, jako myslím, že loni to byla ta UADA, nebo si to pletu? No, že ty nepřijeli Overkill, který vlastně psali, že 3 z nich mají covid a že ani nemůžou opustit Ameriku, respektive to je jinak, že vlastně ten jejich doktor jim nedoporučil, aby cestovali, to znamená, nebyla to žádná restrikce cestovní, ale nějaká jako zdravotní, tak to byla jedna věc, co se stala, ale jinak veskrze to proběhlo téměř snově, hladce a jsme hrozně rádi, že se to takhle povedlo. No a teď se nabízí otázka, nebo možná si měl ty, Michale. Myslíš jako o 180 stupňů, co se třeba nepovedlo, nebo na co si lidi stěžovali, třeba produkčně, nebo třeba i v rámci třeba festivalu.
co jim nevyhovovalo. Setkal se tady s tím tenhle ročník? Že někdo remcal nebo nějaký návrh vylepšení, jestli nepřišel během festivalu nebo po? Tak vždycky někdo má jiný názor a třeba já, když čtu, jaký jsou názory na chuť piva a na kvalitu zvuku, tak jediný můj lék je jít tam, poslechnout si to, udělat si svůj názor. A přestože si myslím, že ho mám relativně objektivní, tak 40% lidí má absolutně opačný. To znamená, a to jsem časem jako zjistil, že vlastně nejrozumnější je to zjistit a ve chvíli, kdy to pivo nebo ten zvuk je špatný, tak to se stane a je dobrý to vědět. Zároveň často se mi stává, že slyším dobrý zvuk a čtu špatný recenze a s tím se pak už nedokážu stotožnit, protože jsem se tam právě kvůli tomu přišel, abych si to vyzkoušel. Ty jsi dneska zrovna jako, když jsme seděli na pivu, tak jsi ten zvuk chválil a právě myslím, že z prvních 2 dnů, co jsem si tak pročítal, protože i když jsem nebyl na Brutalu, tak jsem si bedlivě střežil jako informace, co tam jako lidi řeší na skupině na Facebooku a právě tam někteří lidi měli názor takovej, jiný makovej, ale že se řešil první 2 dny zvuk a pak už to ustálo. No. A teď ty jsi vlastně dneska pochvaloval, že vlastně přes celý festival, tak jsem se chtěl... Já si myslím, že i když bude nejlepší zvuk ze všech, tak se stejně bude řešit zvuk. To je bohužel... to je muzika. To je moje letitá zkušenost a hrozně rád se budu mýlit, třeba to tak není, třeba mám zatížený pohled, ale pro mě je vždycky důležité si to poslechnout a já mám takový pocit, ono to je možná ještě jako druhá věc. Čím lepší ten zvuk je, tím drobnější nuance se řeší. Je to tak. A možná je to tím, že jsem vyrůstal v jiný době a mám jiný pohled teda na zvuk, tak jo. Mohli bychom taky trošku nahlídnout jako pod pokličku, že třeba kolik kapel si třeba vozí vlastního zvukaře nebo třeba jestli vaši já myslím, že 95% kapel má svýho zvukaře, ale to neznamená, že ten je okamžitě zžitej s tím, jak je nastavený to PAčko, jak funguje ten prostor a jakože ten prostor nějak jako zvukově funguje, protože tam jsou zdi. A i kdyby ne, tak vlastně stejně je důležitý vítr, to znamená, že každý to venkovní PAčko prostě chvilku trvá, než se s tím kdo zžije a s jakým principem toho zvukaření do toho jde. Jo, to znamená, že ne vždycky se to musí potkat a vlastně je to dohromady nějaký souznění toho, jak ta kapela má znít, jak ten zvukař pochopí ten prostor a jakou tomu dá razanci, jaký tomu dá frekvence. A to je nějaký trojlístek, který se musí potkat dobře, aby to dobře znělo. Já jsem vlastně to se netýká letošního Brutalu, ale loni jsem vlastně zaslechl takovou zajímavou věc, že Mayhem zrovna měli zvukaře, který zvučil kapelu Halas, se kterou jsme hráli loni na 7. A jelikož ten člověk třeba asi jako byl tam dosazený od firmy a tohleto, a když vlastně se jako začalo hrát, tak většina těch věcí zněla jinak a vlastně kapela na to tak reagovala takovým tím, že potřásli ještě ramenama a říkali si někde je chyba, ale vznikl vlastně chaos a teďka se to vyřešilo velice dobře, že skrze vysílačky se vlastně, kdo znáte z vás, tam se dějou nějaký zvukový chyby, zná někdo z vás Mayhem a přihlásil se nějaký kluk, který dělal zvukaře na stage úplně vzadu. Si myslím, že to byl Ota, který dělal zvukaře Cult of Fire. Jo, je to možný. A přiběhl tam a vlastně najednou úplně rozkvet celý ten. Jestli se to stalo během setu, to nevím. Já si myslím, že možná si to domlouvali, nebo nevím, jak to bylo, ale věřím, že to tak je, protože druhá věc je, že Ota za prvý díky Cult of Fire ví, jak se zvučí black metal a za druhý ty Mayhem viděl xkrát, to znamená ví, co jako potřebujou, jo.
Takže, ale pak je to chyba trošku té produkce, že ten zvukař nemá jasný zadání nebo že nemají nějakou alternaci ve chvíli, kdy ten původní Ono zvukař taky možná bylo tím, že to byl vlastně ten první jako post-covidový ještě rok, kdy ty zvukaři nebo tyhle ty technické záležitosti byly trochu jako upozaděny nebo znova nový. Jako, no. My se teď bavíme o feedbacku fanoušků, jakože si stěžují například, samozřejmě chválí, ale občas si stěžují na zvuk, na pivo. Mě by zajímalo, Tomáši, jestli máte i jako nějaký feedback od těch přímo kapel, který tam třeba zahrajou a jestli vám pak řeknou, hele, tohle bylo třeba super, nebo nevím, tohle nás tady štvalo. Jestli nějaký bezprostřední takový jako feedback, jestli vůbec, nebo se prostě rovnou zbalej a odjedou a už o nich jako neslyšíte. To mě zajímalo, jestli tam probíhá nějaká takováhle komunikace. Probíhá, ale ty kapely veskrze už tušejí, o čem Brutal Assault je a ta letošní atmosféra, jak byla mezi lidma, tak stejně tak byla mezi kapelama, bylo to úplně orgastický, všichni byli z toho úplně nadšený, bylo to perfektní a v tomhle směru si nemáme na co stěžovat a všichni se tam hrozně rádi vracejí a vlastně to je ten hlavní důvod, proč Brutal je to, co je, protože se je tam baví vracet a vlastně říkají svým managementům a svým agentům, tady to je akce, kde musíme a chceme hrát, protože to je nejlepší akce, nebo jedna z nejlepších, na kterých jsme kdy byli. Ale co možná chci jako můstkem oslým zmínit je, co se málo vidí a to je vlastně ta obrovská práce té produkce. My to nějakým způsobem se snažíme dávat dohromady, ale nejvíc to odmakají ty lidi na místě a díky nim to bylo takový, my jsme měli nějaký změny v týmu a vlastně bylo tam hrozně lidí, kteří to brali hrozně srdcařsky a dali do toho víc než 100%, nebo minimálně 100%. A to je věc, kterou chci ocenit, protože o tom se málo mluví, ale vesměs bez těchto lidí by ten Brutal nebyl ani poloviční. Tak když by takhle fungoval třeba stát, že jak jsme si bavili před chvílí. A poslední věc teda, chtěl bych od vás slyšet nějakou predikci třeba, nebo to koho byste chtěli vidět na příštím Brutalu, jo, koho máte vysněnýho, nebo kdo by... Já bych chtěl vidět Panteru. Já jsem to měl připravený, dneska jsem se oblík. Sugeroval. Dneska jsem se oblík a přesně po posledním koncertu, nebo po obnoveném posledním koncertu teďka v Praze. Ale to je říkám jenom, protože to v podstatě není možný. Já právě bych, oni slíbili, že teďka pojedou na tur 3 roky v kuse nebo něco a objedou svět několikrát. Co jsem slyšel posledně. Tak já si myslím, že my budeme ty 3. rok, jako ten poslední. Ale já bych je chtěl vidět na venkovní stage, jo. Teďka oni hráli s Metallicou a v LA, myslím, že pokořili teďka rekord v návštěvnosti toho, já nevím, jestli rugbyového stadionu nebo amerického fotbalu, ale překonali, já nevím, jestli nějakou popovou hvězdu, Kanye Westa nebo někoho v té návštěvnosti, Metallica, Pantera a jezdí většinou jako velký open air haly, nebo haly jako stadiony a po letošní O2 aréně bych je strašně rád chtěl vidět i někde venku. No. Myslím, že ten Brutal by k tomu byl krásnej. Nevím jako, jestli by jim vyhovovali stage, že už si taky zvykli s Metallicou na něco jiného, než teďka, co bylo v O2 aréně, ale moc rád bych je viděl. Plus teda za mě, určitě bych si dal znova Behemoth, Emperor. Možná Behemoth jsou pravděpodobný. Nebo možná. Kolujou po Evropě už na některých festivalech, to samý Emperor, tak... No já mám takový tajný sen, no, na Brutal příští Satyricon. Já můžu říct, že o X kapelách, co se tady bavíme, nebo bavili jsme se o 3, takže jestli řeknu o X, tak to vypadá, že o 2, ale minimálně, ale že se jedná, budou, anebo jsou potvrzený, ale vlastně to tady odhalíme to někde během týdne, 14 dnů a nějaký rozumný základ už je. Co se týče té Pantery, já bych samozřejmě hrozně rád, myslím si, že by to byl krásný headliner, ale je to otázka peněz, je to otázka trošku té naší stylizace v tom smyslu, že nechceme utrácet hrozně velký peníze za jednoho headlinera a pak je ještě otázka produkční. Jestli by ty pódia na to měly, i když se pokusíme možná o něco zvětšit, jestli ten standard nebude příliš jako veliký jejich produkční, protože třeba to je ten důvod, proč Ghost by na Brutalu být nemohli, bylo by to hrozně těžký a v tomhle směru, jak ten areál je skvělej a my ho máme nejradši, tak je z nějaký části limitující a my tomu musíme uspůsobovat i tu dramaturgii.
Počkej, ale když máš ty 2 stage vedle sebe, tak to se dá ještě jako nějaký metřík přidat, jo? No, možná se dá přidat trošku hloubka, možná se to dá o metr, o 2 prodloužit, ale jako v zásadě to neřeší nějakou 50% proporce versus to, jo, to určitě ne. To ne, no. To je jasný, no, protože když viděl teďka, na čem hrajou tu Ameriku, tak to je úplně jako, to se v Česku jako nevidí, ta stage ještě ve středu toho stadionu. No a já teď oslým můstkem přejdu zase zpátky k tomu, že produkčně třeba ta středa, čtvrtek, především středa, byla fakt jako razantní a v tom smyslu, že jsme tam měli 11 turbasů, 5 kamionů a brutal vždycky byl o tom, že tam bylo pár turbasů, 4-5, jo. A vlastně, jak se ten festival zvětšuje, nebo respektive ty produkce těch kapel, který chtějí fanouškům dát co nejvíc, což je skvělý, se zvětšují, tak se zvětšují i jako ta technická produkční náročnost té věci, ať je to personální, ať je to nějaká jako místní nebo prostorová. Tak to jste parkovali ale i venku, ne? Nebo jste... Jo, parkovali, ale přesto už to bylo hraniční a jako vlastně jsme si na něco sahli. Samozřejmě to mohlo být zorganizovaný líp, to určitě jo. My jsme to nějak ustáli, ale zároveň je to spíš známka toho, že věci, které nebyly vůbec běžný, už se běžnýma stávají. A to vyžaduje nějaký jako nový uvažování, nový standardy nebo prostě nějaký kontext, do kterého se to musí začlenit. Já jsem měl třeba dojem během toho z těch jako hlavních hvězd, že nejvíce lidí bylo podle mě na Meshuggah. Že jako podle mě i ty ostatní stages se tak jako vylidnili a všichni se šli vlastně kouknout na tohleto, protože jak jsem se tam takhle motal, tak jsem se nedokázal dostat blíž, než jsou ty pivní tak ty budky s těma VIP. Ano. Takže já si myslím, že proč by ta nemohla být Pantera, protože třeba jako to pódium nadimenzovaný na ty Meshuggah, který jsou vlastně svým způsobem jako výjimečná ještě kapela, jako obrovitánská. Já si myslím, že a když to zvládli když ještě to, tak proč by to nemohla být Pantera? Ne, tak já jsem namlsanej, já nevím, jestli 91 nebo 93 Life in Moscow, že, kdy vidíš ty obrovský ten videoklip, jak začne Cowboys from Hell a běžej tam přes tu pláň v té Moskvě. Akorát místo sekuriťáků tam byli ty vojáci s těma velkýma čepicema. Tam je takový ty klasický SSR, s tou pěticípou hvězdou ještě, že jo? A myslím, že to bylo asi 2 měsíce předtím, než Sovětský svaz ještě padl, že jo? Já si myslím, že to bylo po, ne? Já myslím, že možná taky po, ale nejsem si nějak jako na hraně toho. Tak díky tady tomu videoklipu bych rád viděl i venku, že jo? Jako... No a co já bych rád viděl, já to vždycky dělím podle těch žánrů, já bych třeba z death metalu bych hrozně rád viděl třeba Autopsy, to by se mně líbilo, a nebo, No s Autopsy my máme takový spor letitej a on má podobný spor asi Čurby a vlastně ve své době jsme měli pocit, že Autopsy jsou výjimečná kapela, oni si to uvědomujou, ale mají pocit, že měli pocit, že jsou jako daleko výjimeční, nebo výjimečnější. Respektive jinak nějakým způsobem jsme se nedohodli na podmínkách a vlastně od té doby se to nějak táhne. Oni to mají možná taky na všech ještě na frontách, protože jsem chtěl kamarádovi koupit, já nevím, třeba nášivku nebo nějakou desku nebo třeba Autopsy tam, protože je má rád a měl tenkrát nějaký výročí nebo tohleto, takže tady jsem mu chtěl dát takhle dárek, takhle a nesehnal jsem. Ani tričko, malou nášivku, takovou jsem teda tam jako vyhrabal, ale teda to. No ale co se týče ještě black metalu, tak bych strašně chtěl vidět americkou kapelu Wayfarer, což je takový black metal jakoby z divokého západu, nebo jako ne ani špagety westernu, ale z takový jako fakt jako dobrýho westernu, kdy
fakt jako, ono to zní jako že kdyby Clint Eastwood měl hrát třeba Báthory, nebo což bylo, ale tady to jako tak jako přirozeně ta mystika, ta poetika divokého západu se jako skutečně lne takhle skrz takový ten, někdo možná řekne, že je to moc jako takový ten black metal takovýho, jak to říct, takovýho shoegaze nebo takovýho toho chytrýho ražení, že to není ten black metal jako ten původní, ale je to... A existuje pravověrná americká black metalová kapela? To je otázka. Možná ten western to... Mě by zajímalo, jestli jakoby na stage sebou nosí takový ty koule, co vždycky v těch westernových městečkách toho roští. Takový to roští, co no, že se tam dají větráky a to a mají to jako show pro lidi, jo. No, nebo chodí aspoň oblíkaný jako kovbojové? No to si vždycky vzpomenu na Fields of Nephilim, který u vás nehráli. Nehráli? Ne, oni byli napsaní jenom na plakátě, my jsme je zabukovali. Někdo nám, ten člověk, který je bukoval, tak se ukázalo, že už je 2 roky nebukuje. My jsme přišli o peníze, chtěli jsme ho se o to soudit. A když jsme to bylo ve Švýcarsku, když jsme se dostali k právníkům, tak řekli, určitě můžete, máte velkou šanci, že to vyhrajete, a ten člověk už má 3 exekuce. Jo, takže nemáte šanci vůbec na nic. Takže jsme teda řekli, že no tak to by byla třetí věc, kterou bych chtěl vidět, protože ta kapela byla vždycky vyhlášená tím, že vlastně oni, ač sice vlastně pocházejí z Anglie, tak vystupovali v takových těch jako westernových hadrech, ale všechny byly takový kožený, takový fakt to, a byly posypaný moukou, že jak vypadaly jako kovbojové, který prostě stanou z hrobu, a ta hudba i na konec 80. letech, to bylo vlastně gothic rock, tak vlastně bezsměsně byla mystická, temná. I přes tu blbou přesprodukci těch gothic rockových kapel konce 80. let, tak vlastně měla takovou závažnost. Blbou produkci, co by Nephilim si normálně. Tak produkoval chlápek, co dělal desky Pink Floyd. Režisér tady nevydržel, vložil se do rozhovor. Don Razer je z mého pohledu trochu suchý. No. Jedeme dál. A co ještě z jiných žánrů? Jsi zmínil black metal a death metal, tak jestli nějaký třeba heavy metal, máš nějaký tip nebo... No. Tak jako myslím si, že jako splněný heavy metalový sen na Brutalu, tak byli Merciful Fate. To už nevím, koho tam jako teďka... Já si trošku mračím, protože heavy metal a Brutal Sound spolu jde velmi málo dohromady. Ale možná tady najdeme ještě jedno jméno, a to je kapela Pagan Altar, která vlastně, to je vlastně stará anglická legenda z konce 70. začátku 80. let, kterou založil táta se synem. On ten táta ho měl asi v 16 letech, Jones, Terry Jones, a jeho syn se jmenuje se Alan. A vlastně sice Terry Jones před pár lety zemřel, já jsem díky jeho stylu zpěvu, tak jsem mu říkal metalový Cat Stevens, ale jejich muzika je přesně něco jako bizarního, temného, zároveň svým způsobem povznášejícího, až svým způsobem jako veselýho. Takže to by byla věc možná, která by na Brutal mohla patřit, a rozhodně jí lidi znají podle mě, a hlavně napříč žánry znají black metalisti, znají heavy metalisti. To by bylo možná moje největší Máš o čem přemýšlet. Ne, je to taková jako podpultovka hodně, ale jako já jo právě, a myslím, že by to bylo krásný, ale já vůbec nevím, jestli vystupují nebo nevystupují. Vystupují, mají zpěváka novýho, a zní to stále dobře. Samozřejmě ta fazona toho Cat Stevensovského
voiceu. Fakt jako ty těžký vlastně nosovky, tak jako jsou tam furt, ale je to trošku možná jako muzika, šlo to trošku dál, ale je to naprostá legenda. A co nejavantgardnější jako sny o brutalovských kapelách, takže avantgardní kapely a případně ty nejvíc žádaný nebo jako co vás napadne, co vy byste tam chtěli? Jako nejbizarnějšího. Z tvýho repertoáru, co by byl takový sen, protože já doufám, že ten Brutal není jenom jako konzervativní, ale vlastně se snaží nabízet nějakou jako tu alternativu a mě zajímají ty zajímavý jména z té alternativy, který vy byste rádi chtěli. To by byla jako hozená rukavice. Jak se jmenovala ta kapela z Talach? Jak vlastně co znělo jako když se zblázní lidi v nějakým táboře. Možná, nevím, jestli víte, co jako myslím, ale říkají, jsou takový zvěsti, že z kapely ze Stalach, že se natáčelo, nebo že jsou tam braný takový noizový takey z nějakého blázince. Jo, prostě, a ty asi víš, o čem? Ne, já akorát když jsme u blázince, tak existuje australský one man project, který asi nikdy jako nevystupoval. Jo? Jmenuje se Elysian Blaze a to je frajer, který právě natáčeli 1 nebo 2 alba někdy kolem roku 2000 v blázinci. A je to silný zážitek, mám to rád, no. Má jednu písničku, má 43 minut a je to jako, jsou tam ty skřiky právě těch pacientů. Jo. Ale za mě teda není to alternativa, ale já bych chtěl strašně vidět jako Silencer, který jako taky nikdy nevystupovali. Jako Dead Pierce Me naživo bych jako, to je možná jedna z mála kapel, kterou bych jako ocenil. No. A nebo ještě je tam jedna podobná jako Silencer, což taky není alternativní úplně, nebo avantgardní, a to je Askereia z Německa, myslím, že jsou. A já mám rád tady ty hrdelní skřeky v black metalu, takže pro mě je to avantgarda jako pěvecká. Já bych s radostí uvítal Deadspell Omegu, což se velmi pravděpodobně vůbec nestane, ale třeba super by byly australský Portál, který mám hrozně rád a to je věc. A z druhé strany možná Mr. Bungle, který sice začali koncertovat, teď jezdí po Americe, myslím si, že se to nepovede, ale obecně jako takový brutalovský osvěžení by to podle mě byla kapela, kterou my máme rádi a která by tam měla být. Určitě. To je i vlastně možná otázka pro naše posluchače nebo diváky na YouTube. Co by si mysleli třeba, ale ať třeba se nenapíšou třeba Burzum nebo něco takového. Metallica. Ať je to jako něco, co je jako by bylo možné, aby to mohlo vystoupit třeba. A to by nás třeba zajímalo. A druhou otázku rovnou, teďka jsme jí jako vykop. Další kapely jako byl Church of the Cosmic Skulls. Jo, já bych rád, jako mě to přišlo jako skvělé osvěžení, já jsem si okamžitě koupil jejich prostě album a miluju tu kapelu, je to skvělý do auta, musím říct, a chtěl bych jako možná i jako ne úplně jako specifickou stage na Brutalu, ale rozhodně nějaký průřezy takovouhle muzikou si zaslouží. Já jsem se trošku bál, protože vlastně původně jsem chtěl, ať jsou Church of the Cosmic Skulls na Obscure Stage a to nakonec nevyšlo, protože nebyl slot, takže jsme je dali na Octagon a bál jsem se, aby to nebylo moc malý. Nakonec se ukázalo, že to bylo akorát a hlavně jsem se tam s nima potkal a říkám jim, hele, sorry, vím, že, protože jich je asi 6 nebo kolik. Jo. A vlastně to pódium na ně bylo malý, tak jsem se omlouvám se, dopadlo to takhle, ale oni říkají, ne, úplně skvělý, bylo to super, my jsme si to užili a vlastně to zafungovalo, měl jsem hroznou radost, že přestože ta jejich produkce, ne, že byla okleštěná ve smyslu, že by mohli dostat více, ale ve smyslu toho, že tam bylo malý pódium, takže oni naopak jako kapela vnímali tu energii těch lidí a toho, jak se to celý povedlo a vlastně byli z toho úplně nadšení, takže z toho jsem měl radost, že to takhle zafungovalo. A možná i toho místa, protože to místo toho Octagonu
tam ten zvuk jako výborně fungoval. Určitě a vlastně my, když jsme, já myslím, že jsme to říkali v tom minulém díle, že jsme řešili, že Bastion 10 je mimo a měli jsme možnost buď to dát na zelenou louku, kde by ten prostor mohl být větší, ale ztratilo by to část nějaký atmosféry a já říkám možná autentičnosti, nebo ne autentičnosti, ale specifičná. A takže jsme zvolili tu variantu, že to bude v oktagonu, občas to bude narvaný, což se stalo. Nakonec jsme to naštěstí vyřešili, že po prvním dni, kdy jsme věděli, že to není průchozí, jsme udělali jednosměrku a od té doby to fungovalo. Neřekl bych, že absolutně ideálně, ale kdokoliv chtěl, tak měl možnost se tam dostat, protože zkrátka ty proudy lidí se nepotkávaly. Ale nedošlo prostě ke tlačenici, kde člověk zároveň otěhotní a ještě porodí. Zápětí. Prostě. Dobře. I to se může stát. Dobře. No tak já myslím, že jsme asi probrali, že jo, tady tu část brutálně, ty jsi se ještě nadechoval k nějaký otázce. Ne, já už to chtěl právě ukončit, protože už jsme, myslím, vyčerpali Brutal na minimálně takový... Já bych teda chtěl ještě říct možná nejlepší sety. Pojďme každý říct nějaký 3-4 nejlepší sety. Za mě určitě Biohazard, za mě Meshuggah, kdy dokonce jeden můj kamarád, který má pocit, že v tom slyší Pink Floyd, což mi přišlo vlastně svým způsobem dost zvrácený a vlastně tomu i trošku jako rozumím, takže to je jasný. Skvělý byl Dayside, který všichni si z toho dělali srandu, vlastně měli pocit, že po čtvrtý to nemůže povíst a byl to takový jako před tím Brutalem to byla taková nota, která se často jako opakovala a všichni Dayside nepřijdu, nakonec to byl highlight a možná asi, co bych ještě zmínil, těch kapel je tam hodně, ale Carpenter Brut se hrozně moc poved a to byla perfektní party. Mě strašně bavil ještě Nile, protože neviděl jsem je a to je poslouchám přes asi 20 let a vůbec jako možnost je vidět takhle z blízka i kvůli tomu Koliasovi, tak to bylo perfektní. A ty Church of the Cosmic School, to bylo krásný. Já budu stručná, taky Nile, Belphegor a Moonspell a Zeal a Ardor, jestli to čtu dobře. Ty vytvořily až takovou mystickou atmosféru. Výborně, to jsem rád, že jsi to zmínila, protože Zeal a Ardor opravdu tam hrozně moc sedly a mám pocit, že to sedlo jak hrozně moc lidem, tak kapele a že tam vzniklo nějaké spojení. A k tomu mám ještě hezkou historku, teda už to uzavřu tím, ale potkala jsem právě toho zpěváka potom a já to moc nemám ráda jako chodit za nima, protože jsem si říkala, on chce mít teď chvilku klidu po tom koncertě a tak. Ale pak jsem se odhodlala a jenom jsem pozdravila, říkám ahoj, byli jste skvělí a už jsem na vás jenom byla v Praze a úplně fakt, to je super a byl hrozně potěšený. Byl fakt jako, bylo vidět, že byl rád a tak jsem taky byla ráda, že jsem mu to řekla. A co tobě se nejvíc líbilo, nemá cenu se ptát. Příští rok vám to povím. Na příští ročníku. Super. Takže jo. A začala škola, že jo? Začala škola, 1.9. proběhlo, Praha ucpaná, všichni rodiče nadšený, že děti opouští zase lůno domovů a herních koutků a běžejí zpátky do lavic. Ale jak jste to měli vy na škole? Jestli jsem se těšil? Jestli se těšil a co jsi třeba poslouchal? Tak to vím naprosto přesně. Netěšil jsem se v září roku 93, když jsem šel do první třídy, to mlhavé ráno, tak si to pamatuju do dneška, jak mě fotr budí a mě se teda těžce nechce. A potom za pár let později jsem si to skutečně jsem se musel nabudit, abych se na ten oprus tak nějak jako nachystal a dělal jsem to. Myslím, že jsem si koupil, nebyl to rok, já nevím teďka, kdy to vyšlo, v 97. vydali Judas Priest desku Juggulator, která byla nejvíc nasraná z celý prostě jejich diskografie. Nespíval tam samozřejmě Rob
Halford, který měl tenkrát projekt 2, myslím, tu dobu, ale zpíval tam Ripper Owens a skladba Burning Hell, tak si pamatuju vždycky, jak jsem si ráno čistil zuby a měl jsem v uších takhle toho Walkmana. A prostě to potom, když jsem potřeboval, jako, protože samozřejmě jsem šel prostě pozdě, tak bylo už 7:55, já jsem to měl nějak 5 minut do školy, tak jsem si pustil Bullet Train, abych jako trošku poběh teda. A pak mě vynadal školník, že nejsem přezutej jako každý ráno, ale ty Judas Priest to byla a deska Juggulator, která je trošku z mýho pohledu jako opomíjená. Tak to bylo moje metalové dětství školní. Já jenom pro mladší generaci Walkman je něco, do čeho se strkaly kazety. Což vy taky neznáte, jako kazety na přehrávání. No teď už zase jo. Vrátilo se to? Jasně. Vše teďko je v undergroundu velký hit MCček. Opravdu. Takže já jsem ještě furt u vinilu, jako já jsem furt u vinilu. Všechno je jiné. Dobře, ale já třeba si pamatuju příchod 1. září do školy, to byla 8. třída na Buštěhradě, kam jsme dojížděl autobusem a já jsem někde prostě tenkrát nakladně v nějakém shopu sekáči sehnal. Ne, bylo to na Ruzini, teďka mi to vyskočilo, bylo to na Ruzini, obrovská hrabárna a já jsem tam sehnal kožený kalhoty a koženou bundu. A nějak jsem si prostě ušetřil přes léto ještě na stýly nebo na glády, co jsem tenkrát měl. A přišel jsem na tu vesnickou základku do té 8. třídy, první den, že jo, po prázdninách. A teď jsem tam spustil velkou nevoli všech učitelů, jakože tady toho pána už učit nebo chlapečka učit nebudou. Protože prostě jsem vypadal jak, já nevím, německý prostitut jako v té době, protože ty kalhoty mi samozřejmě byly o trošku menší, že jo, jako, takže jsem byl hodně jako vyšisovaný. Boty jsem si nemohl sundat, protože jsem je měl navlečený přes pod těma kalhotama. Jako přesuvky to neexistovalo, no, že by se... To mi pak pomáhal vždycky kamarád, že mi je tahal a rozvazoval, že jo, protože já jsem se ani nevohnul. Pak jsem je měl spojený špendlíkem, že jo, protože proč ne, že jo. A to byla odvaha docela. Ne, takhle víc. No samozřejmě se už od prvního dne 8. třídy mluvilo o dvojce schování, jo, to je tragédie. A v tu dobu jsem taky poslouchal heavy metal a nosil jsem jako trička jako Hammerfall a Gravedigger a Manowar samozřejmě, co jsme probírali minule, nebudem to tady zmiňovat. A bylo to velký pozdvižení, ale tím, jak jsem se jako v té době odlišil a ukázal jsem vlastně to, co jsem tenkrát poslouchal v tom svém pokojíčku a tak jsem ukázal jako navenek na nějaký vizáži. Vypadal jsem takhle podobně. Jo, akorát bez kšiltovky, protože v té době kšiltovka pro mě byla největší urážka, že to byl hip-hop. Mm-hmm. Ale já jsem začal strhávat, což je zajímavý, začal jsem strhávat ty děti kolem. Mm. A z těch různých tříd, kolem té 8, takže jsme se bavili se 7 a s 9, se mě začali ptát, jako, co to vůbec je. Rock, metal. Protože zajímalo, že jsem byl jako odlišný od toho klasického proudu. Pak jako na konci 9. třídy, už tam bylo třeba na tu malou třídku bylo prostě třeba 10 až 15 lidí, kteří jako inklinovali, někteří se začali i tak převlíkat jako do nějakého merče, začali poslouchat. Mám kamaráda, výborného kytaristu, který doteďka jako ten začal s trashem a skončil s trashem, takže vlastně ten je jenom trash metal prostě. Doteďka jede. Mm-hmm. A bylo to strašně zajímavé i z toho sociologického hlediska, jak jsem jako tím odlišením strhnul nějakou část těch lidí, kteří jako třeba nebyli spokojení. Nevím, jestli se svým životem v té době, jo, ale s tím, jak vnímají třeba nějakou svoji identitu. No a kdo zase inspiroval tebe? Kdo byl ten tvůj takový, jako ta figura, že jsi říkal, Táta. Táta, jo? Táta je doteďka. A co poslouchal táta, Queen, Pink Floyd, Iron Maiden, Manowar jsme byli naposled. A Ozzyho, že jo, Ozzy to nemůžeme vynechat a Kiss, teda to je zase jeho, já mám rád Kiss, ale ne, že bych je musel dělat každý poslední tour, každý půl rok. Ale táta to chodí poctivě, tady ty, jo. Ale táta vlastně ten mi přines první alba a vlastně mě vez na první Iron Maiden někdy kolem roku, kdy to bylo? Kolik je 2000?
Nebylo to 5.6. roku 2000, nehráli ve sportovce? Hráli na Spartě hráli. A bylo to 5.6.2000? Já nevím, co jsem měl včera k snídani, na to, abych věděl taky data. Protože pokud jo, tak jsem tam byl taky. Já dokonce byl v první řadě. Já jsem byl na sezení. Já jsem byl v první řadě, velký zážitek bylo, že jsem dostal od táty nějaký tričko, který koupil pravděpodobně někde u Vietnamců v Hlešovicích před tím koncertem. Nebylo to oficiální tričko a seděl jsem v nějaký hospodě, přímo na růžku tam naproti té aréně spartanský a tam seděl Anglán, který měl oficiální, ale tour tričko, ale třeba před 5 lety. Jo? A on, tady to tričko jsem ještě nikdy neviděl. A já jako mladý kluk, že jo, angličtinu lámanou ještě v té době, v těch 0. letech. A on, to jsem nikdy neviděl, to je nějaký speciální edice, pojď, vyměníme si ho, že jo. Takže do teďka to tričko mám. To oficiální tričko z těch, ale z tour, na kterém jsem nebyl, protože jsem byl ještě tak mladý, že mě nepouštěli na koncerty, že? Mě mimochodem tady k tomu napadá zajímavá historka, která není o mně, ale je o Nergalovi, protože když Masters Hammer měli reunion, tak on vlastně přiletěl a byl oficiální host tady ve Futuru. A on mi vyprávěl, jak se stala jeho velká láska k Masters Hammer, že on z Polska jezdil na tábory do České republiky. Fakt, jo. A tím, že jezdil na tábory, tak měli výlety a měli jednou výlet do Hradce Královýho a v Hradci Králový v Suprafonu místním tam viděl 2 vinily, Thor a Root a hrozně se rozhodoval, vůbec měl hrozný metalový cítění a hrozně chtěl jednu z těch 2 věcí a nakonec si vybral Root a vlastně od té doby je Root jeho jako stavební kámen a to byl vlastně nějaký prazáklad jeho vnímání, jo. Tak jenom zpátky, jenom k těm školním rokům, jak to někdy může jako hodně ovlivňovat, no. To je výborný. No jako ve školních letech u mě to byl, a to se jako nestydím říct, tak to byl prostě časopis Spark, který v tom roce 97-98 byl naprosto výborný. Byly tam články o kultuře, která souvisela s tím metalem, byly tam okýnka, které se týkaly death metalu, jenom black metalu. Fakt jako se tam hodnotily ty kultovky a jako byl tam článek jenom prostě o Emperor, byl tam článek o Manic Butcher. Velký na 2 stránku, rozebraný všechno od Mirka Blackmoona, Kozáka. A vlastně tehdy tu dětskou duši fakt jako nabudí tak, že... Takže v té době Black Moon, Cyclone, death metal mě tenkrát moc jako... Rob Zelenka ještě možná ani nebyl. Já myslím, že Bob Zelenka tam možná už byl v 98. No, jasně, ale každopádně ta kultovka byl Black Moon. No. Kdo dal? Máš... Vláďa Třískala na hardcore. Byl tam Petr Korál už ty doby? Petr Korál, tyjo, nevím, jestli tam kdy vůbec byl. Já myslím, že on tam měl nějaký sloupek nebo něco, ale... Já si myslím, že na Sparku ne. Ne, to byl Rock and Pop. Jo, to rozhodně byl Rock and Pop. Rock and Pop. Potom byl časopis Big Bang, že jo, ten byl černobílý. Nejdřív Bang a pak Big Bang. Ano. Já myslím, že Bang ještě nevím kdo vlastně, Big Bang v prvopočátku vlastně Aleš Brichta, pak to celý nějak jako skončilo. Ale vlastně Big Bang, člověče v Big Bangu, kdo tam psal, teď vlastně někdo, kdo píše do Seznamu, teď se nevzpomenu, ale jako Big Bang si ještě pamatuju. A nebyl to Adam Marshall? Ne. A mal som aj československý Metal Hammer. Jo, tak to byla krátká epizoda. Ale to bych teda spíš si myslel, že byl důležitější Rock Extremum, jestli si pamatuješ ze svý doby. To je pravda taky, ano. Ale prostě stejně ten Spark byl, no, a Spark měl ještě velice dobrou věc v tom roce 97-98, že on měl vlastně, že on vydal v té době, kdy prostě nebyly MP3, kdy furt jako CDčka byly drahý jako svině. A těch obchodů, třeba Metalek, v Kolíně jsme měli jeden metalový obchod, čímž pokud poslouchá, tak zdravím Karla Hřeřábka, Ragging Dog, a vlastně Spark tenkrát vydával kompilace, kde si člověk mohl poslechnout, já jako dítě jsem poslechl tam Entombed, vedle toho byly kapely jako Dark Side, vedle toho byly Fear Factory a prostě
do toho byly bátory třeba a bylo to fakt jako zamíchaný úplně všemožně divoce a to bylo z mýho pohledu, z mých jako školních let, to bylo hodně důležitý, protože tam si viděl tu pestrost toho metalu a mohl jsem si to vlastně poslechnout na jednom místě. A možná si poslech kapely, který by si jinak neobjevil, přesně protože tak, v té době tak, no. by si k tomu neinklinoval a přitom tě hudebně oslovil. Ano. To samé ještě, když jsme tady u těch nosičů, tak jsem jako před 2 měsícemi nebo před 3 seděl u Rotundy na Praze 1. A to je ta kultovní hospoda se staropramenem. Tak. A seděl jsem s kámošem a najednou vidím pana Anděla a vzpomněl jsem si na Noc Andělem. A musel jsem za ním jít, protože já jsem tenkrát jako úplně neinklinoval k nějakému jako koukání po 10. nebo po 11. na peříčko nebo na něco, co bylo v té době jako na Nově velký hit. Že jo, takový to, ten erotický, ale já jsem čekal na Noc Andělem a nahrával jsem si to na VHSku a byl tam, pamatuju si, že já jsem si nejdřív nahrával takto peříčko a pak jsem přeměl. Já čekal... Peříčko z Hejdianku. Ne, tam byla Soňa Poloniová. Tam byla Soňa Poloniová. A bylo Horcová, co teďka prodává nemovitosti na Malorce. Ano. Ale abych se vrátil k tomu Andělovi. Tam byl... Byla Sára Sautková ještě, myslím. Ale to už je hodně pro pamětníky. Tak to byl asi větší fanoušek. Ale na Noc Anděle jsem se dívala taky, no. Ale já chci ještě tady v tom zmínit, že před Noci s Andělem Pavel Anděl byl na premiéře a já si nepamatuju, jak se ten 4hodinový pořad jmenoval. A já jsem tam tenkrát objevil Rollins Band, tam pořád hráli Liar. Tam pořád to bylo výborný. Já mám pocit, že to bylo nějaký rok 94, 96, vynikající věc, 4 hodiny denně chodili super klipy, kde možná třeba 30% bylo jako použitelných, to má neuvěřitelné. No jak reagoval Anděl na tebe? V premiéře... Premiéra televize, která se pak proměnila Primu. Ano, to si pamatuju, no, ale tak to muselo být 96, 97, protože 94 myslím, že vznikla TV Nova. To s tím nesouvisí. No já vím, ale jakože ta vznikla až následně. Premiéra. Přesně tak. Jo, nevím. OK. Ty jsi to je premiérou, už já to jsem byl ještě asi hodně malý, mi bylo tak 5, podle mě 6. Ale pan Anděl reagoval skvěle a dokonce jsem mu říkal, já si pamatuju přesně ten díl, kde jste vybral Thor, Kladivo na čarodějnice, nějaký liveko a hned potom byl Soilwork, takový 3D, za tu dobu 3D prostě klip, jo, kde nějaký robot pronásleduje nějaký malýho panáčka z pytlíčků nebo něco takového, a je tam nějaký šílený doktor s takovýma obrovskýma drápama. On říká, no to bylo úplně skvělý v té době, tej Soilwork. A já říkám, já díky tomu pak protože mě úplně nezajímala to švédská větev v té době, ale díky tomu jsem se pak na Soilwork a dál zaměřil a dostal jsem se pak do dalších jako odvětví toho, té severské větve metalu, a takže to mě utvářelo hodně, jako pan Anděl, doteďka se ho rád pustím, ale na Noc Andělem vzpomínám, mám ji nahranou i na VHS, nebo x dílů. Výborně, prostě. A já teda teď úplně, nebo trošku obrátím list, pamatujete se ještě Headbangers Ball? Jo, to bylo na MTV, že jo? Jasně. A tam byly, já si pamatuju ještě doby, kdy jsme si na VHSkách Morbid Angel vydávali klipy ke Covenantu a Rapture a Sworn to the Black a vlastně jako bylo toho víc, ale bylo to tenkrát to bylo vlastně my jsme tady znali jenom ty český klipy, takový ty pokusy Olympiků, o nějakou, nebo to teď trošku snižu. Jasně, nebo František Ringo Čech, a tady to byla vlastně úplně, tady to bylo v úvozovkách jako filmová produkce a ukazovalo se, jak se ty klipy můžou dělat. A v té době muselo být i Cannibal Corpse s Acem Venturou, že jo? Jak on tam, oni spolu chodili, že jo, kytarista z Cannibal Corpse chodil s Jimem Carreym do třídy. A oni se znají. To byl ten důvod, proč to takhle vzniklo? OK, ten zvířecí detektiv. To samý proč Karkas hráli v Červen trpaslíkovi Magor a kapela, že jo? Tak to je Jeff Walker, protože on zase byl s tím hercem, co hraje Dave Listra, myslím, tak byl spolužák a nějak jako potřebovali kapelu, tak tam jako jsou Karkas, myslím, no. Ale jo, to byl ten jejich hit. No, tak tam ten debil Bubák tak je za bicíma. Joe Walker, že jo.
Ale to jsou zase odbočů úplně to, Jo. ale taky mě Červený trpaslík dost hlavně na středí formoval a díky tomu jsem se dozvěděl o Karkazu. Super. Reek of Party Fiction. Červeného trpaslíka. Upozornění režie. Už mluvíte 52 minut. Měli byste pomalu začít přemýšlet, jak z této diskuze ven a jak ji ukončit. Důstojně. Divák také nemá tolik času. Děkuji vám. Pokračujte v diskuzi. Tak jenom krátce to formovalo mě, to bylo hodně. Opravdu jsem nějaký...